Původně byla řeč o sidecarách. Ano, my se podíváme na mistrovství světa sidecar crossu do Oběnic. Zbytečně se říká, že sidecar cross, nejmladší motokrosová disciplína, je akrobacie na třech kolech. Jede se hodně rychle, pokud možno naplno, po celých 30 minut a dvě kola, co jedna jízda mistrovství světa v sidecar crossu trvá. Vyžaduje to dokonalou souhru jezdce i spolujezdce, od spolujezdce cit pro čtení terénu i pro potřeby posádky a stroje. Co na to Přemysl Novotný? Spolujezdec musí vyrovnávat chybu jezdce, ale když prostě udělá spolujezdec chybu, tak je to prostě pořád špatný. Ne? Jak se mezi sebou během závodu domlouváte? No, tak to je taková domluva, spíš jenom takový občas kříknutí nebo postrčení, ale spíš se jede jen bez domluvy. A kdo na koho křikne? No, táta na mě, no. Sidecar cross se jako mistrovství světa jezdí od roku 1980. Velká cena dříve Československé republiky, nyní České republiky, je do mistrovství světa zařazena od roku 1988. Vždy v Oběnicích, malé výzce nedaleko Dobříše, na trati zvané Na Kocábě. Startovní listina obsahuje jména všech stálých účastníků mistrovství světa, včetně kompletní špičky. V Oběnicích opravdu nikdo nechyběl. Jezdec i spolujezdec se domlouvají na tom, jaké zvolit startovní postavení. Tady vidíte úřadující mistry světa Andrease Fuhrera a Adi Kézera, startovní číslo 1 a v současné době vedoucí posádka mistrovství světa. Z našich se do závodu v Oběnicích kvalifikovali dvě dvojice, otec a syn, Josef Novotný, Přemysl Novotný a Milan Gažík a Josef Macek. Start první jízdy a ten vyšel nejlépe posádce startovní číslo 3, což jsou Rakušané Fusenegger Moisburger. V současné době nejvážnější soupeři vedoucí posádky Fuhrer Kézer. Asi 4000 diváků, z nichž převážnou většinu tvořili Němci, vytvořili bouřlivou kulisu, okamžitě povzbuzovali zejména německé posádky v prašném prostředí, takže závod měl skutečně tu pravou kulisu, jakou v podstatě vyvrcholení mistrovství světa má mít. Fusenegger, Moisburger se snažili vytvořit si okamžitě náskok, ovšem bratři Jansenové z Nizozemska byli jiného mínění a v podstatě v první polovině prvního kola se přes rakouskou dvojici doslova přehnali tři posádky jiné. Byli to bratři Jansenové z Holandska, dále Schmidt Jele a další německá posádka bratří Weinmannů. Vidíte zadní partii oubinického kruhu, která je jaksi pro diváka z prostoru startu v nedohlednu, ale je to technická pasáž, kde se výjíždějí hluboké koleje, které působí zejména v závěrečných fázích
jízdy značné potíže při průjezdu a brání v možnostech předjíždění. Trať na Kocábě měří 1750 metrů, aby vyhovovala požadavkům Mezinárodní motocyklové federace FIM. Série zatáček potom přivádí celé pole zpět do prostoru startu a cíle, neboli, jak se už po léta v Oběnicích říká, na stadion. Lze soudit právě s reakcí diváků série tří skoků a v čele je nizozemská posádka bratří Jansenů, za nimi úřadující mistři světa Fuhrer Käser, dále Schmidt Jähle, dále Rakušané Fussenegger Moisburger a další. Otec a syn Novotní neodstartovali nejlépe, nicméně drželi se statečně kolem bodovaného místa. Bylo to kolem 15. místa, leč v závěru potom už se jim tolik nedařilo. Trochu víc se čekalo od úřadujících mistrů světa Fuhrera s Käserem. Jeli příliš alibisticky, příliš na jistotu. 21-bodový náskok jim to konec konců umožňoval. Šlo jen o to, aby dojeli ne zrovna daleko za jejich největšími soupeři z Rakouska, Fussenegrem Moisburgerem. A náskok si v podstatě udržovali. Po Oběnicích zbývá ještě velká cena Švýcarska, která se koná nadcházející neděli. Diváci mocně povzbuzovali, měli oprávněnou radost, protože předjíždělo se, bojovalo se, nikdo nikomu nic nedal, metr trati, souboje byly někdy velmi urputné a možno říct, že se někdy z nich doslova jiskřilo. Jansenovi si to nedali dvakrát líbit, když je sourozenci Weinmannovi předjeli, i hned jim to vrátili a spěchali si udržet druhou pozici. Vidíte, v hlubokých kolejích předjíždění opravdu není snadná záležitost. Kdo si najede lepší stopu, obvykle vyhrává. To je souboj o druhé místo. Před nimi jede vedoucí posádka Schmidt Jähle, která si v tuto chvíli již udržovala nepatrný náskok právě před Jansenovými a dalšími sourozeneckou dvojicí bratří Weinmannových. Některé posádky mají stroje se sidecarem vlevo, tedy takzvaně po anglicku, zatímco Jansenovi, dalo by se říci, mají sidecar kontinentální se sidecarem vpravo. Série tří skoků přivádí špičku do posledního kola. V čele Schmidt Jähle číslo 9, za nimi bratři Jansenové číslo 16, za nimi bratři Weinmannové číslo 13. Fussenegger Moisburger číslo 3, Grenácka Govertz Verbruž a další.
a poslední metry první jízdy. Schmidt ale vědí, že čím vítězství v první jízdě nemůže uniknout, projíždějí cílem. Za nimi bratři Jansenové na třetím místě Fusenegger Moisburger. Vítěz první jízdy Dietmar Schmidt říká, že byl spokojen, dobře odstartoval, podařilo se mu brzy dostat do čela a pak si udržovat nepatrný náskok. Je to jeho první vítězství letos, v loňském roce již vyhrál 5 jízd v závodech mistrovství světa. Letos to pro něho byl nejlepší výsledek. Start druhé jízdy a opět se do čela dostává startovní číslo 3. Fusenegger Moisburger, jako by chtěli napravit to, že se jim nepodařilo v prvním jízdě zvítězit. Ovšem, jejich soupeři byli jiného mínění, zejména posádka číslo 6. Vidíte ji teď na druhém místě, Volkan Kühn, Jochen Zimmermann. Šli tvrdě do soupeřů, těsně kolem nich se protáhli ve výjezdu ze stadionu a snažili se získat náskok hned v prvních metrech. Za nimi Fusenegger Moisburger, třetí se drželi úřadující mistři světa, ovšem přes ně se hned přehnali bratři Jansenové. V mračných prachu to nebyla jednoduchá záležitost. Kühn s Zimmermannem si i hned vybudovali menší náskok, který neustále zvyšovali před svými pronásledovateli, třeba že je jejich manažer opakovaně upozorňoval a signalizoval, aby zvolnili, že je zbytečné tak spěchat a riskovat, ovšem nebrali to na vědomí. Pravda je, že do celkového pořadí mistrovství světa již promluvit nemohli. Měli nakonec náskok celé cílové rovinky. Fusenegger, Moisburger se postupně propadávali polem. Naproti tomu výborně se držela rodina Novotných. Odstartovali velmi dobře a drželi se kolem 10. místa. Jednu chvíli byli dokonce 9., pak 11. Ovšem do bodů se dostali a zaznamenali nejlepší letošní výsledek mistrovství světa. Tady vidíte, co znamená špatná práce spolujezdce. Moisburger špatně vyvážil a jezdec Fusenegger už se musel seznámit s podkladem Houbinického okruhu. A tady jsou suverénní vítězové druhé jízdy Kühn Zimmermann, nadšeně zdraveni německými diváky. Němcům ostatně patřili stupně vítězů. Na druhém místě Schmidt Jele a na třetím Brustmann Bucher. A skvěle dojeli Novotní na 10. místě. Dobře jsme odstartovali a drželi jsme se ty špičky vepředu, tak jsem nechtěl povolit, prostě říkal jsem si, nevzdáme se, no a bojovali jsme tak až jak to dopadlo, že jo. Jaká byla druhá jízda z pohledu spolujezdce? Perfektní. Radost na stupních vítězů, tradiční šampaňské. A Wolfgang Kühn se netajil radostí, že se mu podařilo dobře odstartovat a suverénně vyhrát.